Zadržování vody v zemědělské krajině je ožehavé téma. Ruku k dílu proto přiložili pedagogové střední školy hospodářské a lesnické ve Friedlandu, kteří provedli praktická opatření určená k tomu, aby se na pozemcích libereckého kraje dařilo zabrzdit zbytečně rychle odtékající vodu. Tam to spíš byla ukázka kdy učitelé naší školy právě i s našimi odborníky tady z úřadu si ukazovali prakticky, jak ty záležitosti se dají řešit. Nicméně ty projekty, které jsou právě zaměřené na tu školu, na pozemky kraje, které spravuje škola, tak jsme vytipovali jako vhodné na to, abychom tam právě tu retenci vody, zadržování vody v krajině nějakým způsobem realizovali a ukázali právě zase prakticky, jak, jak to zrealizovat, jaký to má efekty a tak dále. To znamená, že tam je to navržené do dvou projektů, které se jmenují opatření na zadržování vody v krajině ve vybraných lokalitách na Fýdlansku. Je to rozdělené do dvou samostatných projektů. Ten první, já bych říkal, finančně i objemově, je menší, jsou to ty menší opatření, jsou to ty tůvníky, rozvolňování, nějakých opatření a bokřady a podobné záležitosti. Ten projekt nazvaný Římská 2, tak ten je spíš o těch větších nádržích, o větších opatřeních a samozřejmě o větších finančních prostředcích, které na to budou potřeba. Liberecký kraj předpokládá, že na realizaci obou projektů získá finanční prostředky z operačního programu životní prostředí.